Nejslavnější američtí gangstři, jejich jména dodnes vzbuzují respekt. Vzestup moci gangstů v Americe se odehrával ve znamení jejich snahy vydělat na neřestech spoluobčanů. Jaké byly jejich osudy a dostihla je někdy spravedlnost? 13. až 16. května 1929 se v Atlantic City konala konference s pozoruhodným cílem. Konkretizovat plány na vytvoření celostátního zločineckého syndikátu. Říše gangstrů. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.